Doma byla Dukla vždycky sama. I v době, kdy se její sláva dotýkala těch nejvyšších pater amerických mrakodrapů. Opovrhovaný klub s rudou nálepkou. Nepomohly ligové tituly ani úspěchy v Evropě. Borcům z Julisky sice národ tleskal po čile i Bělehradu, ale v dukláckém dresu jim spíval do lampasáků. Oni ale, navzdory všemu, byli hrdí na svůj klub. Unikátní dokument o pádech a vítězstvích Dukly Praha s Ondřejem Vetchým. Ve čtvrtek ve 22.15 na ČT Sport.